populární baby z kultovního filmu Šakalí léta, držitel českého lva, oceňovaný představitel Antonína Maďary v seriálu Zdivočelá země. A tak bych mohla pokračovat dál a dál a dál. Herec Martin Dejdar je se mnou ve studiu, tak tě tady vítám, ahoj. Ahoj. Vím, že jsi velký fanoušek hokeje, takže jak to vidíš dneska s Amerikou? Fandím, budu fandit a věřím tomu, že vyhrajeme. Počkej, a stíháš to? Stíhám něco zpožděně a něco v přímém přenosu, něco tajně. Jo, takže třeba počkej, jak vypadá Dejdarovo tajně? No na place, telefon, ano. Stumenej a v mezi pauzách. Jako v mezi pauzách, mezi natáčením. No třeba musím rychle na záchod třeba, víš, nebo jako potřebuji do maskérny rychle a tak, tak vlastně a v těch tajných chvilkách. A to ještě, tak, hokej, a to ještě no. Takhle pořád máš? No jasně. Jasně, že jo. Při natáčení poslední sezóny, což byl ten seriál hokejový, vlastně vznikl HC Olymp. Mm-hmm. Ještě hrajete? Ještě to funguje? Pořád to funguje. Samozřejmě ty poslední 3 roky byly moc špatný, protože se nemohlo nic. My jsme tým, který je vlastně založený na charitativních exhibicích. Ale chodíme si jako zatrénovat každý týden, takže se scházíme pravidelně každý týden, pokud to šlo samozřejmě. No, teď jsme skončili sezónu, takže minulý čtvrtek jsme měli takový ukončení sezóny, bylo to hrozně fajn. A v srpnu zase jedeme už po, já nevím, 17. nebo 18. do Liberce, kde jsme vlastně vznikli, nebo kde se ten seriál natáčel, tak jedeme na soustředění, my tam vždycky jezdíme na týdenní soustředění, pondělí až pátek a celý rok se na to těšíme, tím nám začíná sezóna. Takže pionýrák. Takže pionýrák, ano, no, spíš svazák takový, není to úplně pionýrský, jako to bych, tam bych... Ale takže Olymp pořád hraje a samozřejmě se těšíme na novou sezonu, že zase začneme hrát, začneme ty exibice provozovat, začínáme zase pomáhat těmi svými utkáními a moc se na to těšíme všichni. Martine, já se vrátím k Naganu, které nás pravděpodobně letos asi nečeká na mistrovství světa, i když bychom si to asi přáli. Ty jsi vlastně, když se vraceli chlapci z Nagana, tak ty jsi celý den na Staroměstském náměstí moderoval. Mm-hmm. Já, když o tom tak přemýšlím, že já jsem v té době byla na ruzyňském letišti, čekala jsem na návrat letadla a byla jsem pak i jinde. Ale ty jsi celou tu dobu, co já jsem byla na těch různých jiných místech, tak jsi moderoval. Jediná moje otázka, co jsi tam celou tu dobu dělal? Já nevím. Já nevím vůbec. Prostě já si, to je taková udržet mlha. Pozornost lidí no, od 12 rána hodin. Až... No. Vím, že to bylo 12 nebo 14 hodin, jsem tam byl. A ještě jsem byl na té ruzyni taky. Tam já jsem jel, když oni přiletěli, protože já jsem měl dohodu, já jsem jim do Nagana ještě posílal takový fax tehdy z Ypsilonky, kde byla celá Ypsilonka podepsaná, že když vyhrajou, tak když přiletí do Prahy, tak já s Mirkem Vladykou budeme stát u schůdku na ploše v národních krojích s chlebem a solí. A budeme je tam vítat. Takže my jsme ještě z toho Staromáku jeli rychle na letiště, když přiletěli. Tam jsme opravdu stáli na té ploše s chlebem a solí v kroji. A já jsem oni si to nemohli pamatovat. No to si pamatuju samozřejmě. Mám možná 2-3 tam si to budu pamatovat. A pak jsem zase rychle se vracel na Staromák a tam jsem vlastně byl až do toho konce, ale musím ti říct, že co si pamatuju úplně přesně bylo, když to skončilo a oni odjeli na Žofín, na tu tiskovku. Tak vlastně tam byl nejtěžší úkol, protože ti pořadatelé a ty security všichni měli největší strach, co se začne dít, až těch 100, tam bylo asi 110 tisíc lidí, budou odcházet z toho Staroměstského náměstí, protože my den předtím jsme měli na magistrátu sraz a pamatuju si, že tam byli nějací experti z Anglie, kteří řekli, že s tím nechtějí nic mít společného, protože to Staroměstské náměstí, když se naplní, tak má asi 5 únikových cest a to jsou úzké ulice. A kdyby náhodou se něco šustlo, tak se okamžitě zacpou a je konec. Jako jo. Takže měli největší strach z toho, jak budou těch tisíce lidí opouštět ten Staromák. Takže já jsem původně měl jít na tu tiskovku taky, ale nakonec jsem zůstal na tom Staromáku a hrál jsem hodinu a půl Mrazíka na pódiu, kde zůstalo kde zůstalo x tisíc lidí, kteří zůstali u toho pódia a pomalu odcházeli jako tohle a celý se to takhle jako odsunulo vlastně, že ještě tam byla taková nedohra, abych ještě já udržel ty lidi u toho pódia, aby se něco dělo, aby neodešli všichni na nás. To už nikdo nikdy nezažije. To. Je pondělí mnoho desítek let poté. Lidé třeba nemusí mít dneska úplně dobrou náladu. Nezahrál bys mi taky Mrazíka.
čufír, šaltýr, dřevěný bohatýr. Ale to už jinde jsme. Je to jiná vesnice. Váďo, Váďo, Ivanku, poskoč si k nám za branku. Ustupte, jen ustupte, nebuď prašná cestičko. Poslyš, ty to opravdu umíš celé? No dneska už ne, dneska bych musel si dát tak jako nějakou oprašovačku, ale uměl jsem to celý. No. Kdybychom se jeli podívat do Vršovic, do divadla Mana, tak bychom ho viděli v Detektivce Mléčné sklo. Detektivka na divadle to není úplně obvyklá věc. Detektivka je teda všude, seriál, film a tak dále. A na divadle se to moc... Na divadle je to velmi neobvyklý žánr. Ty máš hlavní roli. Já mám hlavní roli, to Mléčné sklo. Bohužel zrovna shodou okolností dneska jsme měli hrát, ale z ekonomických vážných důvodů celý týden bohužel jsou všechna představení zrušená. Z ekonomických je, vážných důvodů, že si lidé nekupují lístky? To za A, za druhý je to, že divadlo Mana ještě v loni hrálo na letní scéně. A velmi úspěšně a bylo to takový jakoby hodně finanční jakoby taková finanční injekce pro to divadlo na celou sezónu. Ale to si jim to nějak městská část zatrhla, takže prostě s letní scénou nemůžou počítat a je to takový velmi jako bohužel velmi špatný. Moment, takže já už to neuvidím. Uvidíš to, ještě hrajeme, tenhle měsíc ještě hrajeme, za chvilinku bych vám řekl i kdy, myslím, že 23. června ještě hrajeme a ještě dvakrát v červnu hrajeme. Nevím teď přesně ta data, ale je to velmi neobvyklý žánr, to máš pravdu, a navíc jako tu hru napsal vynikající opravdu autor Marek Epstein. A vlastně to světová premiéra, to se nikdy nehrálo. No, ale je to podle skutečné události. Je tam ten základ, je, ano, on nám říkal, že někde četl v novinách prostě nějakou noticku o tomhletom případu a na to nabalil celý ten jako divadelní kus. Je to ale teda strašný maso. Jako. Nehraješ tam Pepu Strouhala? Ne, není to Pepa Strouhal, není, tady je to tak jako, teda sice taky osamocený detektiv, ale který vlastně teď není detektiv, je suspendovaný a dělal na vězeňské službě a teď dělá jakoby pro finanční správu. A je, ten případ je jako neskutečný. No. Je to fakt masakr hrozný. Tak nemůžu ani potvrdit, ani vyvrátit, neviděla jsem. Ale rád ti pozvu, samozřejmě budu rád, když přijdeš. A samozřejmě posluchači přijdou, protože je to, já myslím, že je to, já to mám tak rád proto, že to splňuje všechny takový ty jako atributy, které já mám u divadel i filmů rád, že divák je každých 10 minut něčím překvapený a že se nejdou ty věci tak, že čekáš, že přijdou a že to tak bude. Jo. A rozhodně teda nečekejte happy end. Mm-hmm. No, co mohu potvrdit a viděla jsem je Branický zázrak, kde hraješ bezdomovce. Byl jsi na konkurzu, chodíš na konkurzy často? Přiznám se, že ne. Nechodím na konkurzy a nechodím na konkurzy rád, protože já na jednu stranu si říkám, dobře, samozřejmě konkurzy jsou nutný, to já chápu, zejména pro lidi, kteří třeba jsou začínající nebo ti režiséři je neznají. Já si myslím, že u nás jako u člověka, jako jsem já i v tom věku a v tom, co má za sebou, že když člověk chce, tak si vás prostě buď to se přijde podívat, nebo na cokoliv, nebo se může podívat na to, co jste udělali. Jo, může, ten konkurs může mít samozřejmě různé důvody. No ale tady jsi na konkurs šel. A tady jsem na konkurs šel, protože já se teda přiznám, že když mě volala Soňa Ticháčková, která vlastně s Honzou Svěrákem to připravovali a dávali asi to obsazení dohromady, tak mi zavolala, protože jsme opravdu letití kamarádi a ona je jedna z nejlepších castingových vlastně režisérek tady, nebo má castingovou firmu. A volala mi, že jako připravují s Honzou Svěrákem muzikál, že hudbu dělá Tomáš Klus a že jestli bych nepřišel na konkurs. A já jsem říkal, hele, a seš si jistá, že voláš správnému člověku? Že to mám být já. Že to mám být já a pan Svěrák o tom ví, že já mám být jako na ten konkurs. Ne, to já jsem ti tam chtěla tohle, jako aby si přišel. Já říkám, víš co, než se něco začnu učit, zeptej se nejdřív pana Svěráka, že opravdu to mám být já, že já mám přijít k němu na konkurs a pak já přijdu. Branický zázrak svým způsobem v druhé polovině pro mě, v té první ne, ale v té druhé polovině je to pro mě spousta překvapení. Zdá se, že tam je i docela dobrá společnost. Viděla jsem, neměla jsem to vidět, ale viděla jsem vás v zákulisí, jak si dáváte požehnání před první předpremiérou, tuším. Dělá ta parta hodně? Dělá ta parta samozřejmě strašně moc a ta intenzita, která tam jako byla vložena,
se, myslím si, jako obrátila v ten výsledek, že přestože třeba je tam dost, někteří jsou neskušení jako herci a pro Honzu Svěráka to byla i první divadelní režie, tak já jsem tam zažil vlastně něco, co normálně jako na divadlem nezažiješ při tom zkoušení. Obrovskou vstřícnost, strašlivou pohodu a to, že se všichni vlastně furt chválili, což jako vlastně já za těch 30 let neznám. Jsi neměl režiséra, který by tě chválil? No, nemyslím jako mě třeba, ale všeobecně, jako jo, že prostě jako třeba se udělala scéna, která jakoby, já nevím, první jetí, třeba po měsíci nějaký dlouhý scény a všichni se pochválili, jo, a já jsem si jenom v duchu říkal, tohle, kdyby jsme třeba měli u jinýho režiséra v jiném muzikálovém divadle, tak dostaneme takový kartáč, že nás rozpustějí, jo. A tam tohleto napětí a ten stres tam jako nikdy nebylo. Já jsem zažil spoustu vlastně produkcí, kde i někdy ti režiséři byli dost ostří na některé herce a někdy to hraničilo až takovou jako buzerací, ponižováním a to já to nesnáším, já to nemám rád. Jo, já prostě si myslím, že když je slovo zkouška, je to generální, tak furt je to zkouška. Furt se prostě nehraje, furt máš právo dělat chyby jako herec, furt se může cokoliv podělat, furt je to zkouška. I když je veřejná generálka, tohle furt je to zkouška. Furt je tam prostě to, že nejdeš jakoby ještě s tou kůží na trh. Že pořád prostě do poslední minuty se zkouší a i ani premiéra není regulární představení. Nikdy nevíš, protože premiérový publikum nikdy není normální publikum, že jo. To je prostě z 90% to jsou rodiny a kamarádi a taky nepřátelé. VIP, kritici. Kritici a tohle. Takže ty reakce jsou taky neadekvátní. První představení, který se prodá, který si koupí lidi jako vstupenky, tak tam to začíná teprv. A tam vlastně i ty jako herec zjišťuješ, co funguje, co nefunguje, jak ti lidé reagují. A pro mě prvních 10 repríz vlastně pořád ještě ten herec, pokud jako nějakým způsobem o tu roli jde, tak pořád ještě hledá prostředky, jo, jak to udělat, jak to funguje, aby ty diváky prostě zaujal a aby hrál tu roli a samozřejmě i s ostatníma. Ale tady opravdu to jak to vznikalo, a celý ten proces byl pro mě, říkám, 30 let, 40 let se pohybu po prknech a tohle jsem zažil poprvé. No dobře, on je laskavý, všichni se chválíte, ale jak se opraví ty chyby? Prostě řekne no, si, děcka, laskavý, bylo to vynikající, ale uděláme laskavý, to jinak? Všechno a pak samozřejmě umí říct tak dost. No, bude to takhle a hotovo. Čili jako, není to jako, že by se s Honzou Svěrákem někdo tahal jako za nitky. Ne, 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 on je vstřícný všechno, umí poslouchat, umí i vzít prostě jiný nápad nebo jiný názor, což je fajn. Jo, někteří režiséři, když máš lepší nápad, tak ho nevemou jenom proto, aby neukázali, že je to nenapadlo. Tady prostě to bylo fakt jako, šlo o ten výsledek, jo, a hledalo se. Takže v tomhle to bylo, jako musím říct, jako velmi dobrý, že ta vstřícnost tam byla jako obrovská i z jejich strany. Ale zase na druhou stranu přesně, jak to má být. Ta autorita tam je, byla a řekl se tak dost a takhle to bude hotovo. Dost keců. Bezdomovce hraje Martin Dejdar v muzikálu Jana Svěráka a Tomáše Kluse Branický zázrak. Konec konců Honza Svěrák říkal před malou chvílí, že většina z nás si o sobě vytváří svůj vlastní příběh, aby se náš život stal snesitelnějším, aby jsme některé věci lépe umluvili a tak. Byla ve vašem životě nějaká doba, kdy jste tohle potřeboval? Ty mi říkáš? Je, promiň. Teď si říkám, jestli máme nějakou změnu tady, změnu ve vztazích. Já jsem se nějak hluboce zamyslela. Po těch 30 letech, co se známe. Přešla jsem do psychoterapeutického módu, omlouvám se. No, já myslím, že jakoby o nás, jako lidech, kteří jsou tak nějak jako veřejně známí, se vytváří těch příběhů desítky a nemáš na ně ani jako sebe menší vliv, že si to jako vyrábí každý podle toho, jak jako potřebuje. Ale já si myslím, že každý člověk má v sobě, nebo hodně lidí, nebo já to beru podle sebe, že vlastně zapomínáš ty špatné věci, jo? Že špatné věci člověk zapomíná a pamatuje si jenom ty dobrý. Dám příklad i toho, ale že to taky i historicky daný, jo? Když prostě naši rodiče nebo chlapi, když ještě chodili na vojnu, tak prostě na vojně se to nedalo přežít a hromada jí z nich byla na sebevraždu a když se po 10 letech sešli, tak vzpomínali, co tam zažili, jaká to byla sranda a tohle. A vlastně ty špatné věci, ty špatné zkušenosti vytěsňuješ. Jo? Já si myslím, že to je správný, že prostě člověk by se měl upínat k dobrým věcem a hlavně dopředu. Jo? To, co se stalo dneska ráno, už je jedno, to už nikdo neovlivní. Je důležitý prostě myslet na to, jak to budeš dělat a co se bude dít jakoby do budoucna, poučit se z toho, co prostě člověk zažil, ale prostě jít
fakt jako dopředu. Myslím si, že minulosti, ať se zabývají historici a analytici, ale pro nás, jakoby obyčejní lidi, je potřeba jít furt dopředu a nezabývat se těma věcma. No. Dívala jsem se, že Televize Nova plánuje nový zábavný formát, který se má jmenovat Zasměj se. A pochopila jsem, že princip je, že se nesmím zasmát tak, no. Já bych, té druhé partě. Já bych do toho názvu dal před to Zasměj se do závorky ne. Ne. Jako. To znamená, ty to moderuješ? Moderuje to vaše Kopta. A já jsem kapitán jednoho týmu a Genia Genzer je kapitán druhého týmu. A naším úkolem je v několika kolech rozesmát to člena vždycky toho druhého týmu, ale on má za úkol se nerozesmát. A to s Genzerem budete mít jednoduché, ale... No právě, to jsem rád. My jsme jeli pilotní díl, tak já jsem ho měl v týmu, čili jsme neměli šanci vyhrát samozřejmě. Jo. Takže teď jsem moc rád, že je kapitán druhého týmu, protože spolehám na to, že s ním jako v týmu vždycky vyhrajeme. Jo. Já protože si říkám... on je prostě nášlap, jak se říká, nášlapnej jak mina. Takže s Geniou se v tomto smyslu pracuje velmi dobře. Já si říkám, že máš s Ypsilonky dobrý trénink, protože tam v nějakou chvíli se nesmát, to prostě patří k základnímu vybavení, zdá se. Ale to je prostě být s Jirkou Labusem v šatně nebo na jevišti, tak jako to je škola, velká škola. To tě tak zocelí. A nejen na jevišti, ale třeba na místech jako veřejných. Jo, my jsme jezdíme na zájezdy po celém světě a tohle, to jsou situace, u kterých jako nechceš být vlastně. Například? No, ono se jich moc nedá vyprávět, jo, ale například, když jsme letěli na Tajvan, tak nám letuška roznášela jídlo, jo, jela s tím vozejkem, ale to jídlo bylo zabalené v tom celofánu, takže se nedalo kouknout, co v tom je. A Jirka nemluví žádným světovým jazykem, on má svůj jazyk. Víš, jako bylo Esperanto, jo, tak je Labuseranto. Jo, ale on se s ním domluví. Jo. No a teď jela ta letuška a říká vždycky na kazu toho, chicken or pasta, jo, kuře nebo nějaký nudle, chicken or pasta. No a teď přijal k tomu Jirkovi, který asi ani si nemohl vybrat, protože přes ten celofán nebylo vidět, jako nemohl ukázat. Hej. Tak ona na něj, chicken or pasta, a on vyskočil z toho sedla a zařval na ní. Čím šarána, čím? Jako normálně převrhla ten vozejk, vomdlela, úplně prostě hotová, že jo. No a takovýhle situací s ním zažiješ 10-20 za den. A ty se vydržíš nesmát? Já se vydržím nesmát, já teda v začátku, jako když jsem to zažíval jako ještě čerstvý člen Ypsilonky, tak jsem dost často utíkal. Nechtěl jsem u toho bejt. Pak jsem našel jinou formu, že jsem to všechno natáčel na kameru, takže jsem byl vlastně schovaný za tou kameru a taky mi to nevadilo. A po těch, já nevím, 15-20 letech už mi je to úplně jedno. To už jsem tak otrlej, že jako. A zase máš dobrý dokumentární seriál za tou kamerou, jestli se pásky zachovaly. Zachovalo jsem to všechno, protože skutečně jednou z toho udělám z toho opravdu dokument. Já jsem viděla nějaké video, kde dvojice Kaiser Labus dělá střídání stráží před Buckinghamským palácem. To si točil ty? A to jsem točil já přesně. To je moje všechno, moje videa. A z toho já chci udělat jednou prostě dokument o tom, co jsme v té Ypsilonce zažili. A já už jsem jeden vytvořil o Jirkovi konkrétně, takový jako k jeho narozeninám kdysi. Ale myslím si, že kdyby to šlo do kin, tak to bude trhat jako všechny rekordy. A ještě to trvá, protože já vím, že když měla kapela Vysací zámek výročí, tak se hlasovalo, kdo bude zpívat nejslavnější známku punku. A oni volali tobě jako Ozákovi. A ty jsi říkal, že jsi myslel, že to je Labusův fór. Ano, já jsem to nevěřil. Já jsem položil třikrát telefon. A přesně, toho, protože jsem tak naučený. Že a vy si to děláte pořád? I dneska by se to stalo. Pořád. To nikdy nevíš, kde to na tebe vyskočí. Jako kde se co, proto já vždycky, když přijde taková absurdita, jakože já jsem byl vybraný, abych s pankáčema zpíval známku panku, tak jsem nevěděl, že říkám, to je Labus, to je jasný, to nemůže být normální. Až potom po čtvrtým nebo pátým telefonátu, když už mi volali znovu, že to jako je pravda a tohle, tak jsem teprve uvěřil, že jo. Ale jinak jako já jsem tak ostražitej, že to za těch 30 nebo 40 let pohromadě to prostě nevěříš ne tak něčemu. Bavili jsme se o tom, že jedna z našich televizí chystá zábavný formát Zasměj se. Mě to vlastně přimělo k návratu do 90. let nebo i do přelomu milénia a k tématu televizní zábavy. Jaká vlastně byla? Přemýšlel jste o tom zpětně, co jste dělali? Hele, dělali jsme různé věci, jako dělalo se všechno možné, ale hlavně ten prostor byl na to vymýšlet, zkoušet, jako dělat věci, které dneska vlastně všichni nebo se oficiálně považují za nekorektní. Jo, a já mám trošku strach, že když jsi zmínila tu televizní zábavu a humor jako takový, že se humor ztrácí ze světa. Jo.
Protože humor vždycky odrážel dobu, odrážel politiku, nějaký společenský jevy, etnika, národnosti, jo, způsoby chování. To vždycky byl, ten humor byl obraz toho, nějaký odraz, vtipy a všechno. I ten humor, satyra. Jo. A vždycky to nějakým způsobem bylo, že i to tak bylo braný, to prostě do toho patří. Jo. Dneska vlastně v rámci korektnosti si nesmíš udělat legraci z ničeho. Jo. Vlastně je to takový smutný hrozně. Vtip slyšíš jednou za měsíc, nějaký novej, nebo když vůbec se k němu dostaneš. Lidi si bojejí jako říct ty vtipy pomalu mezi sebou a prostě mně to přijde, že to hrozně, jako, hrozně ubírá. A ten humor, když lidi nemají, tak humor je i ventil určitě. Hmm. Zasměješ se, ten smích a to všechno. A tehdy se dělaly věci, které byly blbý úplně, dělaly se nové věci, prostě vymýšlelo se. Dneska třeba náš pořad, co jsme dělali s Petrem Vackem Na vlastní nebezpečí, tak to by v životě neprošlo. To by ne. Teď jsem na to chtěla poukázat, že to už by se asi nestalo. No. Ale zase... To tělo, to nebyl špatný pořad. To jako tajemství těla, si myslím, že je výborný formát, ale nevím, no, tam v české televizi, nevím, no, to je otázka na ně. Vůbec nechápu, netuším, nevím. Díváš se třeba na to, co dělají Ostravské divadlo Mír a tak dále, protože právě z důvodu nějaké politické korektnosti, kterou by asi některé televize neskously, tak spousta lidí utíká na internet. Nemyslím si, že úplně toho humoru by bylo extrémně málo, možná jeho málo v těch oficiálních televizích. Takhle jsem to myslel, když jsme se bavili o televizi, víš, já jsem myslel konkrétně, že z televize jako by zmizel ta zábava. Takhle jsem to myslel. Jinak internet to má, Míráci jsou fantastický, to je prostě nová krev, nový vítr, to je prostě pecka, jako jo. A lidi si to samozřejmě najdou na tom internetu. Je to, pochopitelně, je to víc pro ty mladí lidi, jo, ta starší generace samozřejmě tenhle ten uvozovkách jako drsnej, brutální humor už třeba taky by neskousla, jo, ale to je v pořádku, tak to má být, jo, ty mladí musí být jakoby progresivní, dělají to výborně, mají prostě, jsou zábavní, je to skvělý. Ale z té televize se to úplně prostě vytratilo. Jo. Televize vlastně i naše, ta česká, která měla obrovskou historii v televizní zábavě. Naopak, já si myslím, že my jsme mohli obohatit tu světovou televizní tvorbu, tak jsme ji vlastně tu naši zavrhli a co? Zábava se dneska omezila na talk show a reality show. Jiná zábava vlastně není. No, na druhou stranu, každý si může vytvořit svůj kanál, přes který vysílá. A říkám si, jak moc je těžké třeba i pro tebe jako člověka, který má jméno, ustát v tak obrovské nadprodukci všeho, vlastně to, co děláš. Chodit na konkurzy, neustále vymýšlet, chodit s novými scénáři. Víš, je to těžký. Je to samozřejmě, ta naše profese je, byla taky mezi těmi nejzasaženějšími i v tom covidovém období. Jo. A bohužel mi ta profese herecká i pěvecká je v určitý veřejnosti dost ovlivněná určitými médii, kde prostě lidi mají pocit, že všichni ti umělci vydělávají hrozný prachy a nic nedělají. A tohle, jo, já se ani nedivím, tak prostě u nás je zavedeno, že jako co je psáno, to je dáno. A moc se jako ta podstata neskoumá a radši lidi slyšejí tyhle ty věci než něco jiného, ale ta profese fakt není jednoduchá vůbec. Jo. My skutečně herci nemají sobotu, neděli. Jo. My máme 7 dní pracovních, ty to víš, jak to je, prostě svátky a tohle to my děláme pro ty ostatní lidi. Ty mají volno, chtějí se jít pobavit a tohle, čili nastupujeme jakoby zase my, nejen pondělí, úterý, ale sobota, neděle. Dneska se i tak točí, i ty seriály se točí, pracovní doba normální v téhletý zemi 8,5 hodiny, my máme 12. Takže někdo se s náma taky moc nebaví, jo. Samozřejmě vyděláš si peníze, pochopitelně, ale musíš jako by spoustu věcí jako z těch, který třeba jiní lidi si neomezej, tak ty musíš jako omezit. Jo. Takže prostě většina z nás ještě hraje v divadlech, čili proto se i třeba ta natáčecí doba u těch seriálů a u všeho posunuje. Takže začínáme v pět ráno. Jo, končíš v pět odpoledne, abys měla čas přejít do divadla a další 4 hodiny strávit v divadle. Jo, ale je to naše oba, to já neříkám, jako, že můžu, lidi říct, tak to nedělejte. Samozřejmě máte pravdu.
Jo, ale jenom tím chci říct to, že to není taková jako selanka, jak jako by si lidi mohli myslet, nebo jak se vytváří takový jako obraz o nás, že to je prostě všichni s prstem v nose. Není to tak úplně pravda. My jsme začali s divadlem Mana, s Epsteinovou detektivkou a bavili jsme se o tom, že teď je nějaké představení zrušené. Není to jediná věc, kterou slyším ve svém okolí, proč lidé nechodí nebo přestávají chodit na kulturu? Co zatím je? Já nevím, já mám asi... Je to možná taky tím, že samozřejmě ta ekonomická situace není úplně dobrá. Já si myslím, že nejsou u nás až tak drahý lístky do divadel. Teď se nebavím třeba o muzikálech nebo takových jako těch velkých soukromých produkcích, ale když se budu brát konkrétně normální divadlo, třeba to Mana, tak tam je prostě lístek vlastně oproti, já nevím, i zahraničí a oproti kinu je směšně levný. Jo. Ale samozřejmě počasí do toho krásný, který jako lidi můžou jít ven a asi se rozmýšlí prostě, co budou dělat. Navíc jako... Odvykneš si za 2 roky, když si lidi odvyknou někam chodit a něco dělat. Říká se, že člověku trvá 40 dní, než se přeorientuje třeba pravák na leváka. Jo. Že po těch 40 dnech ustojíš jakoukoliv změnu mentálně i fyzicky. A tohle už trvá víc jak 2 roky, jo, do toho válka a všechno tohle. Myslím si, že lidi třeba ani nemají moc náladu někam jít, jo, že prostě ten tlak, který je i mediálně a pořád vlastně hrůzy se na nás valej už 3 roky, tak nemáš úplně takovou pohodu si říct, je, to je super, teď jsme přišli z práce, dáme si večer a půjdem do divadla. Jo, je to, jo, i takhle jo. Já to vnímám, jo, že prostě přijdeš domů a pořád je nějaký jakoby napětí, jo, a to napětí vyvolává i to, že člověku se nikam moc nechce, no. Mým velkým tajným přáním je zahrát si v Národním divadle. No. To jsem tě teď zastihla asi 2x nebo 3x někde v nějakém rozhovoru říkat. Akorát... To vypadá, že škemrám, viď už. Ne, to ne. Ne, ne, to vypadá, že se chystáš završit svoji kariéru něčím velikým. Ne, já rozhodně se nehodlám završovat kariéru zatím teda, ale je to takové moje přání a vlastně vyplývá, možná se někdo usměje, ale moje babička si to vždycky přála hrozně jako mě vidět na Národním divadle. Jako jo. A bylo to takový pro ní, ona byla ochotnická divadelnice z takový ochotnický rodiny a tak. Takže prostě to Národní divadlo pro ní pořád bylo to nejvíc, co jako může člověk v životě hereckém dosáhnout. Což kdysi asi platilo. Jo. A já to v sobě tak nějak jako mám a i mám úctu k té instituci toho Národního divadla a skutečně nikdy bych tam rád něco hrál, já nejsem jako lovec hlavních rolí, o to vůbec nestojím, ale prostě něco hezkýho si na tom Národním divadle jako jednou v životě zahrát, tak by to byl takový splněný nejen můj sen, ale třeba i tý babičce svojí bych jako splnil sen. Babča byla úžasný člověk, zemřela na 1. dubna, zemřela na apríla, jo, když se nás všechny pozvala, bylo jí 96 let, byl to prostě hrozný borec. Takže to mám tak jako v sobě, ale není to jenom kvůli tomu, je to i to, že i pro mě pořád prostě Národní divadlo je nějaká Mekka pro českého herce. Já jsem si ještě představovala, že to je určitý protipol Ypsilonky, která vlastně si umí udělat jako velkou legraci z divadla. Ne, ne určitý. Jediný. Absolutní. Martin Dejdar, host Radiožurnálu. Děkuju za návštěvu, děkuju za upřímnost a ať se ti daří. Já taky, Moziko, ještě bych chtěl odpovědět tomu pánovi, co se ptal na to Stardance. Já jsem na to úplně zapomněla. No. Tak proč já... takový skvělý učitel nesoutěží? Ono jich tady víc těch otázek. Tak já mu jenom odpovím, nevím. Nevím, nikdy mě nezavolali, takže nevím. Šel bych, ale nevím. Martin Dejdar, díky moc, ahoj. Taky mějte se krásně, hezký den. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se vám dnes daří.